Hi everyone, I'm Teresa and welcome to my channel. Today I'm starting a new series called The Famous Czech Personalities. Each month I will introduce one Czech personality who has contributed to the development of our country. Today I would like to start with Madeleine Albright, who died last week, and I would like to pay tribute to her. In the first part of this video, you're gonna listen to a simplified mini story about her life, and in the second part, I'm gonna ask you a few questions to test your listening skills. Let's begin. Madeleine Jana Korbelová, později Madeleine Albright, se narodila v Praze 15. května 1937. V roce 1939 Hitler okupuje Československo a Madeleine a její rodina emigrují do Londýna. V roce 1948 rodina dostane politický azyl v USA, protože Madeleine otec Josef Korbel je diplomat a nemůže se vrátit do komunistického Československa. Madeleine studuje politologii a její specializace je východní Evropa a vztahy mezi východem a západem. V 50. letech se Madeleine oficiálně stává Američankou a také se vdává za svého manžela, který se jmenuje Joseph Medill Patterson Albright. Mají spolu tři dcery. V 60. letech Madeleine začíná být aktivní v politice. 90. léta jsou klíčová pro její kariéru. V roce 1992 Bill Clinton, americký prezident, si vybírá Madeleine jako zástupkyni ambasadorku USA v organizaci OSN. Madeleine je první žena a první nerodilá Američanka v této funkci. V roce 1997 se Madeleine taky stává historicky první ministryní zahraničních věcí. V roce 1989 v Československu probíhá sametová revoluce a Madeleine se setkává s budoucím prvním demokratickým prezidentem, s Václavem Havlem. Madeleine se stává Havlovou poradkyní a stávají se z nich dobří přátelé. I když Madeleine žije v Americe více než 70 let, mluví perfektně česky. Díky Madeleine se Česko, Maďarsko a Polsko staly součástí NATO. Madeleine zemřela na rakovinu 23. března 2022 ve Washingtonu DC. Madeleine Albrightová byla velká diplomatka, americká politička, spisovatelka a podnikatelka. Byla to také žena, která velmi ovlivnila americkou politiku a aktivně se starala o Česko a o demokracii. A little side note, if you enjoy learning Czech with me and want to buy me a virtual cup of coffee or simply support my work, head over to the Patreon. Here you can download additional material like Czech transcript and English translation, or quizzes and listening activities, like this one. Už jsem žila ve Francii a na Kostarice. And I'll be really grateful for your support. Let's start our mini quiz. Kde se narodila Madeleine Albrightová? Madeleine Albright. Narodila se v Londýně, ve Washingtonu nebo v Praze? Ona se nenarodila ve Washingtonu ani v Londýně. Narodila se v Praze. Proč její rodina emigruje do Londýna? Kvůli demokracii, kvůli fašismu nebo kvůli komunismu? Její rodina emigruje do Anglie kvůli fašismu. Proč její rodina emigruje do USA? Kvůli fašismu, kvůli komunismu,
kvůli demokracii. Její rodina emigruje do USA kvůli komunismu. Co studuje Madeleine? Studuje sport nebo medicínu nebo politologii? Madeleine nestuduje sport ani medicínu. Studuje politologii. Kolik dětí má Madeleine? Má jednoho syna a dvě dcery. Nebo má tři syny. Nebo má tři dcery. Madeleine nemá dva syny nebo jednoho syna. Ona má tři dcery. Kdy se Madeleine stává zástupkyní ambasadorkou v organizaci OSN? V roce 1997, v roce 1992 nebo v roce 1990? Ona se stává zástupkyní v roce 1992. Proč je pro Madeleine důležitý rok 1997? Protože měla třetí dceru? Nebo protože se stala americkou prezidentkou? Nebo protože se stala první americkou ministryní zahraničních věcí? Tento rok je pro ní důležitý, protože se stala první americkou ministryní zahraničních věcí. Kdy se Madeleine setkává s Václavem Havlem? V roce 2000, v roce 1989 nebo v roce 1992? Madeleine se setkává s Václavem Havlem v roce 1989. Kde zemřela Madeleine? Ve Washingtonu, DC, v Praze nebo v New Yorku? Madeleine zemřela ve Washingtonu, DC. That's it for this video. I really hope that you enjoyed this new series. If you did, share it with your friends who also study Czech language. Let me know in the comment section if you're familiar with Madeleine Albright and what do you know about her. Thanks for watching and I will see you next week. Ahoj! Thank you.